Chtěl bych vám představit 5 spacáků z řady Outdoor, a to Magnum, Monty, Montello, Maestro a Mantilla. Jsou to stejné spací pytle, liší se akorát gramáží, náplně na metr čtvereční a tím je i rozdílný teplotní komfort. Všechny tyto spací pytle jsou v kompresním obalu, kromě Montella, který je uložen v lodním baku. A na něm vám ukážu jednotlivé detaily spacáků z řady Outdoor. Společným rysem těchto spacáků je stahování kolem hlavy, slouží to k zmenšení otvoru v chladnějším počasí a tím tepelným ztrátám. Zámek, který slouží k nechtěnému rozepnutí zipu. Oboustranný zip má to výhodu v tom, že když vám je horko, odepnete si to ve spodní části spacáku v nohách a odvětráváte. Samozřejmostí je krycí léga pod zipem z vnitřní strany spacáku. Slouží k tomu, aby přes ten zip samotný neprofukoval studený vzduch. Léga kolem ramen. Zase zapnutím té légy zvýšíte tepelným komfort toho spacáku uvnitř, nevyfukujete vyhřátý vzduch. K výbavě samozřejmě patří i kapsička na vnější straně spacáku a uvnitř je kapsička, která je na zip na cenné věci. Toto je 5 spacáků řady Outdoor. 4 z nich mají kompresní obal. Montello jako jediné z nich je v lodním vaku. Ten lodní vak je super, ať už do lodi, anebo na motorku, všude tam, kde ten spacák bude vystaven vlhkému prostředí. Co se týče tepelného komfortu, nejteplejší z nich je Magnum. Tepelný komfort je tam -2. Hned po něm je Monty, teplotní komfort je 0. Montello, teplotní komfort 2 stupně nad nulou. Maestro, 3 stupně nad nulou. A Mantilla, ta má 5 stupňů nad nulou. Těchto 5 spacáků nabízí stejnou výbavu, liší se akorát opravdu teplotním komfortem. Takže na vás, abyste si vybrali ten jeden, který bude ideální pro vaše potřeby.